Každý z nás má potřebu poznávat svět, učit se novým věcem a poznávat sám sebe. Nezáleží na tom, co nebo jak poznáváme. Jde o pocit nadšení z poznání. Ať už objevujeme krásy země, zdokonalujeme se ve svých zálibách, řešíme výzvy, pořád máme touhu posunout své hranice možností dál. I když nastane moment, kdy toužíme po změně, potřeba vzdělání se prolíná celým naším životem. Ať už si zvolíme jakoukoliv cestu, své poznatky přetváříme ve zkušenosti, zkušenosti v kompetence. Svět kolem nás je plný příležitostí a je jen na nás, jak s nimi naložíme. Poznávejme společně. Vysoká škola podnikání a práva. Jsme tady pro vás již 20 let.